Dámy a pánové, milé děti, chvála Kristu. Chci vás přivítat na tomto koncertu Tří královem, který vychází úplně přesně na den. Dnes si připomínáme zjevení Páně a lidově Tři krále. Je to událost, kdy tři králové nebo tři mudrci dorazili do Betléma, aby se poklonili nově narozenému králi Mesiáši Ježíškovi. I my si chceme připomenout tuto událost, kterou jsme si slavili před týdnem o Vánocích, ale ty Vánoce neskončily, ty skončí až za týden křtem Páně. Takže pořád jsme ještě v době vánoční a můžeme se nadechnout znovu té vánoční atmosféry. Úvodním slovem bučovického faráře Tomáše Fránka v bučovickém kostele na nebevzetí Panny Marie začal tradiční tříkrálový koncert pořádaný městem Bučovice, firmou KPB Intra a bučovickou farností. Klasické i moderní koledy zaspíval mužský sbor ze Ždánic, Ždánické ženičky a dětský soubor Ždáničánek za doprovodu cymbálové muziky Hojsa, vedenou primáškou Janou Švaňhalovou.